Najednou je pipínky z hovna, jelikož asi se jí nelíbil kabát. Asi ne. Kabáty, kabáty. Nemáme rádi kabáty. Že ne? Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, flop, flop. Hop, hop, hop. Machám látitě mou rukou. To nedělám já, ale. Ona má sílu. To jsou zoubky. No, máme jsou dva zoubky už. Krásný. Včera to bylo 6 měsíců, půl roku, co má. A už má krásný zoubky. No. A teď je nechce moc ukázat. Ježiš, Maria. Tě pak to zase tady provádíme, co? Co si děláš tím vokem? Macha, teď se směje, se směje. Teďka tě škrabe, hop, hop, hop. Vlastně zase neblbni a zase řvat. Za chvíli ji přebalíme, ne? Co? Tady, to je noha. To je noha. Jako vem, ne? Jak ho bereš takhle?